Málo kdy se extra podaří vyrazit na dobře utajenou oslavu narozenin. 40. slavil baskytarista zpěvačky Jany Kratochvílové, která kvůli oslavě přiletěla z Londýna. Rozhovor se nám s ní udělat ale nepodařilo, tak se alespoň podívejte, jak by na 100% dopadlo. My máme rádi bublinky, my mimozemšťani. Já si bublinky miluju. Dejte mi to všecko. Sním všecky bublinky. Myslím si, že to děvče zpívalo jeden čas nejkrásnější soul v Čechách. Pak se nějak na 20 let odmlčilo. Stínu kapradě nespal, svět pod hlavou měl. Dál nevím. Fakt nevím. Stínu kapradě nesměl. Vím o mě ne, že ale ne. Jo, tak to tak je. Ty to fakt neznáš. No tak stávej na pár chvil. Ne, háj, po zvonících spal, když lámal se den. No a potom je to, no tak vstávej. Do spánku mě vzal jen pro jednou jen, kurva, a teď tě vstávej na pár chvil. Tak jsme to dali dohromady. Pár nesmírných myšlenek jsme se ale od vesmířanky Uriel přece jen dozvěděli. Tak už se konečně zpamatujte! Spojte síly! A buďte konečně, co jste! Ne tyhle ty holografické futrály, ale sílo! Nekonečná, mocná, nesmrtelná síla. Buďte sami sebou, konečně! Přestaňte se hrát na hologramy, na futrály, na nemoce, na stáří, na všechny problémy! Protože vy jste už odjakživé dávno dokonalí! Vy jste na to okraje zapomněli! Co pánky mám? Já teda ne, jo. A v nich vůni reggae, aha. A v nich vůni reggae je. Sexuální symbol naší generace, když jsme byli 80. Sexuální symbol naší generace. To není náhoda, že jste tady. Protože vy, víte, nemáte být, když se něco děje. Protože vy jste ta kultura. Ne ta dřevěná bedna, co si říká televize, že jo? Co je vlastně kus nábytku, jako lednička, nebo obejvák, nebo skříň. Ta kultura jste vy a my všichni. A to nikdy nezapomeňte. Takže mi teď řekněte, co pánky text. Co pánky máš a v každé vůně reggae zapomínáš, co se s tebou děje. Co pánky máš a v každé vůně reggae je barevný pták, nad halou se směje, je.